Basová kytara Ibanez řady SR s číselným označením 1205 a přídavným označením VNF, což může znamenat, že je to nástroj výběrový, přírodní a taky se může hodit do vašej obyvačky. Hej. Tělo nástroje je vyrobeno hlavně z mahagonu, vrchní top ovankol, krk z pěti kusů kombinací dřev, venge a bubingy, plus titanová výstuha, kterou nevidíme, ladící mechaniky, originál Goto, v tomto případě ve zlatém provedení, stejně jako celý hardware nástroje. Dva singly, americké snímače z dílny pana Nordstrenda, ovladače, nástroje, hlasitost, panorama mezi snímači, grafický ekvalizér, basy, středy, výšky, dva switche aktivního či pasivního zapojení nástroje. Tento switch nám mění nastavení středových frekvencí, a to z 250 na 600 Hz. Thank you.